Roni, co je to? Roniku, pojď ke mně, pojď Roni. Pojď. Roni, dej mi to. Roni, dej mi to. Roni, pojď. Ne? Roni, pojď. Roni. Roni, hop. Ronišu, pojď ke mně, pojď. Roni, pojď. Roniku, pojď ke mně. Roni, pojď. Roniš, pojď Roniku. Sem. Roni. No. Tak. Dej mi to. Roni.